Dneska jsem si pro vás připravil dobývání hradu, ale ne jen tak ledajaký. Vybral jsem totiž dva týmy youtuberů. První tým Potman, kde je samozřejmě Potman, Ogi a Huňáč, to je samozřejmě silnější tým, a tým Gamer, kde je Gamer, Pige a Tsuki. Potmanův tým má na začátku hodinu na to opevnit a zapastičkovat si svůj vlastní hrad. Na tomto hradě se nachází několik skrytých čestek, které by mohly našim obráncům trošičku pomoci. Taky zde samozřejmě nachází důl plný TNT. A to už si myslím, že bude dost zajímavý. Tomuto hradu vede jedna malinká cestička. A to je polorozpadlý most. Na druhé straně tým Gamera má půl hodiny na to, aby si připravili nějaký věci, třeba i enchant, který je na této mapě taky schován. Je totiž schován na druhém ostrově hodně vzadu, aby o něm ani jeden tým nevěděl, ale obou dvou týmu se mi dalo dobrou indicii k tomu, aby ho našli. Jedna z velkých nevýhod obránců tak je to, že má jenom jeden život. Na což útočníci, který dobývají a bohužel asi budou víc umírat, tak každý má tři životy. Každý tým má jiný věci. Třeba Botmanův tým má špatný armor, ale za to mají sakra dobrý look. A na druhé straně tým Gamera, který má neuvěřitelnou schopnost si natěžit všechno full diamond. Budu moc rád, když zanecháte tady odběry, lajky a komentáře. Hlavně odběry, protože skoro 40% z vás tenhle ten kanál neodebírá. Takže tady zanechte lajky, komenty a odběry, abych věděl, že tady ty videjka mám dělat třeba častěji. Už ty si video. Tak jo, pánové, váš čas právě začíná. Hodně štěstí a hodně velkou ruku na to, abyste tady něco dobrýho postavili. Otázka na začátek, mám schovat na mapě? Koukejte, prosím vás, tam máme za sebou čestky a můžete si to. Ok, let's go, konečně. Jsem tam! Yes! Ty vole, on to fakt udělal, to je borec. Máte tady schovaný nějaký ty čestky, takže se snažte a nebuďte idioti, jo? Do boje! Tak jo, hele, ok. Ty vole, klakson. Bouti, teraz musíš, no ne, asi teraz tady musíš výstup. Hledáme, ne? Nám říct, co chceme udělat. Hledáme a těžíme. Jsme trošku struggleli minule i při tý trapce, ty vole. Chlapi, hledáme a těžíme. Kamu ten králík zabil se sám? LOL. Tam jsou TNTčka, ty jsou moje. Já jsem ten nejhorší Minecrafták na světě. Hele, mám nějaký Minecraft, ty vole. Počkej. Hele, Botman, už to lutí, vole. Už to lutí. Sorry, že jsem takhle skáču, ale v popisku máte když tak naše hackery. Má tam meruňku, malinu a citrus. Budeme tady si je kopíte. Na Levno Shopu, který je i sponzorem našeho house'u. Našel jsem čestku. Žeš, já mám TNTček. To je huge. Našel jsem pistny. Tripwire hooky, ale já se podívám na čestu. Mám hodně dřeva teďka. Donec. OK, jsem nahoře ve věži a je tu pěkný. No. Hele, co takhle ty diabloky reálně hodit na svou věži? Mám tři bakety, mimochodem, mám tři bakety. Nice. Hele, úplně jakože, to neřek, že je nemůžem dát úplně nejvíc do nějakého nejvíc high pointu. No neřek, no teď právě, že můžeme. Jo, našel jsem další čestu skrytou, no. Nebo skrytou. Máš to svoje docela. Já mám baket, no. Chceš? Potom pod věž a skočím dolů. Našel jsem iron novou X a dvě na. On není po nej, mimochodem. Aha. Kámo, teď musím být hrozně bohatě smutný, protože tady v té kouli nebyla čestka a tamhle v té kouli byla čestka. Máme tady ovci, když tak, ale tyhle vodu nikdy nevidím, tyhle vod. Velký špatný, ne? A já jsem taková... Kámo, cože se děje, když umřu? Nic. Prostě ta je v tom je to v pohodě. Kámo, ale já jsem se spawnul mimo mapu, že jo? MORI! Okamžitě mě vrať na to místo natáčení, OK? Já jsem se proletěl a neměl jsem elitry sebou. Ty jsi umřel? Učestu, mám kobweby a ty máš kobweby, no. Nice. No ty luky budou dobrý, ty vole. Jo, infinity, OK. Hele, tak já jdu přetáhnout ty remont bloky, jo? Jako může Botmana trošku napadnout, že ty vole, tady může být někde enchanták, když tady ten lapis. Jsem zvědavý, no. Hele, pojď tady běhá, ty vole, zmateně. Ojoj. Připravíte pasti. Ale jako pasti, tak já nevím, jako co mám za pasti připravit, ty vole. To tě napadne, veď? Abyste ubránili ty diabloky. No, jedna by mě napadla, kluci. Co dělá ten Botman? Nevím, něco kouma. Hele, takhle, jako je tady Soul Sand. To kdybych? Ne, počkej. Ono to musí být visible, ty vole. Hlavně taky nesmíme zapomenout na merch, který máte taky v popisku. Takže když tak, nakupujte. A k tomu jsem si ještě pro vás připravil nový merch. Mojí novou kolekci Golden Edition. Je ze zlaté nitě, jakože fakt zlatý. Jsou tam penály, flašky, baťohy a nová mikina. Takže určitě běžte a kupujte. Máte dokonce označení, že je to Golden Edice. Takže budete speciální. Ale ne.
Renta pastička. Je to tady, já bych třeba jím, tak bych odpálil celý tady ten most, celý tady bych to odpálil, normálně celý úplně. Okay, hele, já se podívat ještě teda dolů do toho dolu, já budu tam zkusit najít, jestli tam není náhodou někde ještě prostě někde skrytá místnost. A tady je železo jinak, ty stříleš nějaký železboutý? Ne, je tam repeater a redstone? No mám jako repeater můžem udělat, ne? Já mám strašně dobrý nápad, strašně dobrý. A mimochodem, jsem mrtvej. Kámo! To? Jak? Spadl jsem do lávy! Počkej, i s věcma? Jo! A tak neměl jsi nic důležitýho. Ne? Všechno! Strašně velký problém, ale strašně! Pojím! Dík. Tohle bylo naposledy od mene, vole, jo? Už znovu, okay, ale to, nevím, to udělat nehodlám. Podle mě jste mě podkopali vy. Nepodkopali, ale vy jste vůbec nebyli! Já zhořím! Uhoř. Ty koko, cokoliv jsem nastal repeaterů, ty mě našel repeaterů. Ty magorem. Jo, tak dobrý. Tak mám všechno, kámo. No tak dobrý jako kot. Hele, propojím ty věže teda tím mostem. Můžeš. Kam se to hale, mimochodem, můžem udělat nějakou pastřa z Gravelu? Na TNTčka, jo, na TNTčka. Jako já jsem zvědavý, jestli to bude fungovat. Já jsem taky zvědavý, jestli to bude fungovat, no. Jako jestli otřelí všechny do té lávy, potěž koště. Ale jako já si myslím, že nikdo z gamerova týmu není tak blbý, aby tam šel. Ale já si myslím, že je, ale oni to uslyší a stihnou utíct. To vám říkám, že tady strašně bude skrytá místnost ještě někde. Cítíš to, jo? Jakože tady je strašně moc prostoru potom. Ale jakoby důležitou věc, kterou kluci teda nenašli a neví o ní, tady enchanták a budova, za kterou jsem se tady sral. Jenom bych poprosil do komentářů napsat Mori, tvůj domeček s enchantákej on top, děkuju. Tak to je hrozně dlouhý, to v životě nenapíšu. Domek dobrý, napište. Mě ti budeš něco muset otestovat, OK, chlapi? Na mě jako? Ne, vy dva budete něco testovat, počkejte. No, si myslím, že se mám jít ještě k tomu, no, ještě to. Kámo, děláš si do prdě. OK, spadnu. Kámo, nech mě, já to... Tak se odpojil, prostě se mi smájen odpojil. Jo, vyloženě, to bylo jenom, aby se joinul jenom na ten výsněk. Mňáči? No, vydrž, já tady zabijem Endermana. Kom zmizel. Víš tady na hradby? No, vidíš, jsem na hradba. Vidíš ten blok, tamhle ten? Jo. Ty dokážeš srně trfit šípem? Myslím si, že jo. Tak počkej. Wow. Jo, ale oni mi neměli no. Mít luk, ne? No, trf se do něj. Ještě, vole, potřebuji jeden pokus. No, přijím, že jsem na bloku, no. Ještě jednou, ještě jednou. No, kámo, to se nikdy netrefí, jako. Takže kdekoliv do toho bloku. No, podívej, hele, oni střílí. Dobrý, trefil. No. Už nestřílej, jo? Když někdo z nás budete tady, tak tady, jak je tam ta stěna. No. A vidíš, tam ten crafting? Jo. Tak mezi tou stěnou a mezi tím craftingem je asi 50 TNTček a jakmile trefíš tady ten blok, tak se všichni odpálej. Wow, to je takže aktivace přes tady. Tak kámo, to jsem ani nevěděl, že je redstoneový blok, jakoby, že to je na aktivace. Takže nemám teďka jako praktisovat a střílet. Teďka už je to odjištěný. Takže teďka můžu. Ne, teď si teď odpálíš celý most, vole. Tak okay, co potřebujeme za další postičku? Povídej, poutý. Přemýšlím. Řekni, co takhle... Počkej, já si do... Mole, no musíme si druhou stranu nějak připravit ještě. Někdo asi udělejte toho skybaseku, že jo? Ať můžeme chodit ze zhora, no. Já dělám ten most, tak to pak můžeme nějak propojit. Ještě tady udělám ty bloky tamhle? Já vidím. No. Pojď sem. No. Ty je můžeš zadělat do pavučiny, protože přes to budou vidět a jim to bude trvat. No, já mám i ten soulstone, jsem přemýšlel, že bych to ještě zadělal soulstonem. Co se to myslíš? Tak přesto nebudou vidět už ty diabloky, že jo? No, já bych kolem toho dal ty pavučiny, protože to... Jo, tak furt je to visible, to je pravda. Máme trapdory, máme stringy, nebo ty vole... Ach jo, to je v píči, nemáme nic, vole, skoro. Vyser se na toho nějaký. Kam, ale tak já chci taky být užitečný trochu. Chci užitečný. To se strašně líbí, jak se snaží. Jako dej mi dřevo na ty trošku ještě. Pomoc. Dřevo? Já nemám už dřevo. Trošku. Tak dobře, no, to nemáš. Já nemám, to je master. Ale jako oni neudělali ani obranu ze zádu, oni neudělali nic. Když Tsuki, Gamer a tak dále budou tady tím stylem, tak bude hrozně jednoduchý se tam k tím dostat. No, oni prostě počítají s tím, že půjdou přes most. Tohleto videjko asi skončí hodně brzo. Kámo, já pod bombím náš spam celý. Ty fakt už nevíš, co s těma TNTčkama taky, viď, ty vole. Já je využiju možná za chvilku, vole. Dá ti do prdele už. Tady wirehooky mezi věžema, když budou přecházet třeba. To nevím, jak tamhle schováme TNTčka. Kámo, chtěl by tu pak lávu do těch paketů aspoň, když už nemám vodu. Dělá. Dělá. Jde si pro lávu. Na lávě je bedna. Pojď, to je pro ty druhý ty debile. Aha. Jdu obalit naše diabloky pavučinou. Kurva, se do ní zachytnu. Aaaa.
Já to nechápu, co tady dělají, já to už nechápu. Hodím propadat si pastičky u nich na mostě. Já jestli tady byl tmen pastičku, je? Oj. A ze zádu taky nemáte ani jeden jako opevnění, jakože ani to, kdyby mohli jako ze zádu namážet. Ale Mori, to my nepotřebujeme, my máme bohatýho ducha. Dobře, chlapi, dobře, já jsem se chtěl pomoct, ale takhle to tady nebude fungovat. Neodpálím to ty TNTčka, co jsou tady, jakoby? No, šance tam je na to určitě. Aj, tohle možná, že Batman zase posral. Na, odpal, co chceš. Jako, mám prostě bombit, jo? Vybombit, co ti přijde vhodný. Kudy oni ještě můžou přijít, když ne pomoct? Zezadu, jakoby, že jo? No tak já odpálím, počkej. No nemyslíš tohle, ne? Nevím, počkej. Láva tak ti šušo. On chce jakoby odlákat od toho, jakože tam něco neudělali, vole. Jo, takhle, chápu to dobře. No, a taky je zbrzdit, kdyby náhodou se nepovedlo odpálit. Chlape, tam se bude exploze roku. Kámo, tohle z toho je tam zadržit ta láva tak dlouho, že to stihneme odpálit, ti říkám. A nebo jako můžem udělat i emergency, jakoby emergency odpálit věž, že jo. Můžu jako podložit věž třeba. Kdyby už jako byli dole. No tu naši bych udělal. Tak to tady uděláme rovnou ty vole něco, jakože když tam vejdou dovnitř, tak ty vole se to propadne, ne? Kámo, to už jsem udělal na tom začátku mostu. Ono předtím, než jim odpalíme držku ručně, tak oni si odpálí sami, ti říkám. A teď bude hrozná sranda, když se to vyleje Botmanovi na záda. Já to taky na to koukal, jak jde oklikou, vole. Botý, postaráš se o ten redstone? Toho? Já vezmu nahoru zbytek věcí. Už je to hotový? Jo, čumpace. Jo, oni to podminovali ještě tu věž. Jo, takhle. A tady taky mají ty vole na trefeníčko. Hele, tak to můžeme actually jako zastavit těma andezitama, ne? Nebo něčím jako chápu tě, jo, ale... Ale víte jako, že tam ještě ta druhá věž, kterou... Nejedno, oni když se k tomu prokopou, tak my je odpálíme. Gravel, počkej, mám strašně dobrý nápad, potřebujeme ještě gravel. Oni když nám to pušnou, tu věž, tak no. Já teďka mám jenom jeden blok, jo, ale já takhle hodím dva bloky a zadělám tím ty dveře a ty odpálíš třeba to, že jo? Kámo, to je strašně hustý, ale tím pádem já prodloužím ten vchod o jeden ten. Pojďme teď napsat do komentářů, kdo si myslíte, že z týmu od Botmana, alias Botman Huňáč nebo Ogi, umře jako první, a nebo kdo spáchá sevraždu jako první, že třeba omylem skočí dolů. Za mě si vsázím na Ogiho. Takže do komentářů napíšu si Ogi. To bylo mě strašně dobrá věc další. Já ti hůňu něco dám. Hovno. Záleží, si to využiješ. Co ti dala, řekni mi to. Máme to Rayly. Vlastně jsme už chtěli Rayly. Už máme dáno. A vole, k čemu potřebujeme teda Rayly, nebo ty jsi už udělal Rayly někde? Vůtý? K čemu je chci použít potom? Chodíš. A, ok, dobře, no, takže se nechám překvapit, fajn. Nechceš nám to vysvětlit, jo? Bude to lepší než pas s tím Grailem, chlapi. Kámo, tohle je úplně to je trap house prostě. Místo toho, aby jsme tam házeli ten Gravel, jo, tak když to střeličů, tak místo Gravelu, tak tam vyteče láva a zadělá ty dveře. Tak hodíme ten Gravel a potom hodíme a vystřelíme tam, ne? Můžeme dva vás to hodit. Já si myslím, že... Takže půjdeme všichni tři nahoře. Maka, hoříš. No to je, půjdeme všichni tři nahoře. Takže půjdeme prostě všichni tři nahoře. To je jasný, že půjdeme všichni tři nahoře, ne? Ta láva jim tady zapálila celý ty hradby, jak tady měly, ty dveře. Jo? Úplně celý tady hoří, vole. Ježiš, je. Já můžu zapálit střechu jedině, mám jí zapálit? Jako, jo, tady, zapal to, tu střechu. Tady jde o to, tu věž vůbec nepotřebujeme, ne? Mám to něčí těžit? No, normálně by to jako chtělo úplně zničit, že jo? Pro nás, Já jsem ztratil flint and steel, píči. Já mám, jeden bude v čestu. Hele, jaký máš do píče, kurva? Ty jsi koko, asi bez věcí. Kolik jsi toho měl? Jak to? On to odbulku. Já jsem zrovna odpaloval, že tu věž. Jako celou? No ten spodek. No si děláš prdel. O kolik jsi přišel, nebo o co? Kámo, no jako měl jsem jako věci, no prostě, co ti na to říct? Ty píču. Ty vole, tak to je nejhůř načasovaný. Meanwhile. A je moří střecha, ale. Jste tam měl hrozný věci. To je jedno, kluci, whatever, to je jedno, to se prostě, se tam něco se tam poslal, kdy umře. Co se tady děje? Co to je? Co se tady stalo? Já si myslím, že hoši to zvládnem dobít asi. Což je opevňovali? No, to je jedno, chlapi, už jsou, ježišmarja. A tuhle tu stranu budete muset taky hlídat, chlapi. Tady připravím, vole, jednu pastičku. Pojďte sem, chlapi. A ty si nechceš nechat tady to jako na, jenom na, jako,
tohle tady může zůstat ten základ, chápeš? Jako to může, no, ale jako dobře. Tohle no, ale... můžeme jako střílet, abych to okay. asi neničil. To odkupeš línu a tam ten blok pod tím, tak to spadne na zem a jakmile ve chvíli, kdy to dopadne, tak to bouchne samo. Dobrý, jdeme. Jdeme. Běžte na to, hodně štěstí, okay, pánové. Bigger, ty seš tamhle dole. Proč jsem úplně osamělej u lávy, co to je? Tebe, tebe nemá nikdo rád. Hoši, hoši, mám iron bloky, ty kokos, já jsem milionář. Já jsem milionář. Bigger, koukni se na tu ovci. Je, maso. Počkej, teď bude hoši někde skrytá ta místnost, já to úplně cejtím, vám říkám. Musíme najít skrytou čestku, někde říkal, že je skrytá čestka, to musíme najít, to je náš úkol, jako my mise. Jinak to... ještě pro vás takový plus, no. Kluci to nenašli, je tady jedna velká věc, kterou kluci nenašli, takže je jich minus, ale vy můžete najít. A neřeknu vám kde, neřeknu vám co. Jo? Ironový blok. Aha. Ne, to není ta... Ty jsem našel. Je to jako velká věc, jako velká, jo, jakože... Když si, kdyby jsi postavil sugar daddy, tak pětkrát sugar daddy, jo? Ty kráso. Takhle ty velký. Kráso, tak to bych ale viděl. Fakt velký. No, to bude velký, to uvidíte, nebojte. Když to obsahuje, když to, obsahuje to, asi 5 milionů bloků. Měnáči, pojď sem, tam, prosím. Do té druhé věže. No. Mám lepší plán. No. Na, doneseš tě lávu. To zalijeme tu věž celou do lávy. Okej. Okay. Jako takže tady děláme peklo prostě. Totální peklo stroj tady bude. Dobře, peklo stroj. Ale mám ještě to, tady máš ještě kytičku, hele. Ti do prvé s kytičkou, hele. Ale pak hodně, že to tady nebyla, vole. Tak, hoří celý ta věž, jde do hoven. My jsme to tady strašně vygrifovali. Jo, vyloženě. To vypadá, jak jsme prostě přišli na stranu někomu. Máte opevnění, tak jsme ho ještě zmenšili to opevnění. Vyloženě, tak jsme zničili úplně celou mapu od základu. Kluci už jsou taky na stranu, jak jste si mohli všimnout. A už pomaličku začíná útočný režim. Cuky už tady pobíhá. Jo, to není Cuky, to je Bigge. Bigge tady pobíhá už zmateně. Samozřejmě vlajka vlaje dál. Stále si nevšimli jejich ultimátní česky, kterou tam mají schovaný. A doufám, poradil jsem trošku klukům, že tady se nachází jedna velká věc, kterou by mohli najít. Tím jsem myslel samozřejmě enchant, protože by mě to sám mrzelo, že jsem se na ní dal hodinu práci a nikdo by ho nenašel, tak jsem tak... To je jedno. Zabralo to hodinu a 10 minut, ale jinak dobrý. Druhý tým, nevím, co tam stalo, nechci to vědět a je mi to asi jedno. A necháme prostě bejt, ať si dělají, co chtějí. Já se omlouvám, Ogi, že to uslyšíš takhle napřímo. Jako všechno se pozral ty zatím. Počkej, já jsem se někam dokopal, chlape. Ty vole, já už myslel, že to něco je, to byla jenom jeskyně. Já se jdu tady zkusit prokopat někam. No, já tady furt nacházím jako uhlí, já už mám čtvrtý level, jakoby. Kdo z toho potěžil víc jak já? No, já jsem se toho nebal totiž. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Ne, kdo se bojí, nesmí se bát, ne. Jak by řekl Cukyho táta. Aha. Můj táta do lesa nechodí. Takže se bojí! Z toho to umelem udělal jasný. Screenshot. Jsi ten vtip potřeboval uložit. Oni mají velkou výhodu toho, že oni můžou do tady těch všech jeskyní, co tady je vidět pod mapou, který teď vidíte, ale naši obránci tohle to nemůžou dělat. To jedno z prostého důvodu je to, že oni si, útočníci můžou natěžit diamantový brnění. Ale... Jakoby na této verzi je to hodně hard. Já jsem našel lávový jezero. Gamer se snaží najít diamanty. Najde Gamer diamanty? No těžko říct, protože ono... Já nevím, jestli to ví, ale musí jít hloubš. Hoši, proč vlastně jako těžíme? Když máme armor a tak. Ale máme jenom ironový, že jo? Já jsem doufal, že někde bude diamant prostě. No furt tomu věřím, chlape. Ty vole, já jsem našel obrovskou jesky. Ah, skeleton. Tak se podívej, jestli tam nenajdeš dia, no, to je jediný asi, co nás jako zajímá, co by nám mohlo pomoct. Takže já bych ješel sejmu teď. Vyloženě, dokud nemají věci, pojďme je pokropit, vole. A jo, já tam jdu střílet prostě na random. Kámo, kdyby jsi jako actually trefil a bylo to na tom videu. Tak když máme ten infekt. Kámo, ale teďka se tam nedostane, mě řekni ještě, ne, dobrý, dostanu. Co všem jenom spavnul, jaký veš, že to nemám dělat. Ale mám teda zadělat už tu cestu, tam ten jeden, dva ti budou stačit k balíky, nemá? Au! Machaugy. Už ale, možná jsme dostali na vůnče, a já, A je pryč, pojď. Jo, vyloženě. Ty nevšimnou. Já jenom vidím, jak od někud lítají šípy. Ano, oni po nás střílejí šípy, no. A to oni můžou? No, nevím. Ten most nám budou chtít podle mě zapálit na Insta. Aj, pozor, tady je uhlí, to já si vezmu. Tady nic není nikde. Pozor, cukrář,
Monster Hunter. Našel jsem diamanty, ale... Nice. Otázka je, jestli se to dostanu živej, ale našel jsem víc diamantů ještě. No, tak to je ono. To se bude hodit, chlap. Já vidím taky diamanty, ale. Hezky. Já budu rád, jestli se co dostanu, jsem myslím. Já taky teda, abych ti řekl pravdu. Já jsem si takzvaně vyrobil dva krásný kyblíky, že bych si vzal lávu. Ty kráso, já tady mám skeletona, to vždycky úplně nesnáším. Mě by fakt zajímalo, když vždycky jako Mori dá to hrozně velký a velkorysý a pak to ve finále nikdo nenajde. Ty kráso takových diamantů, kámo. Ježišmarja, jak ty mám docela mrak, ale asi... mám tady i skeletona, takže doufám, že neumřu jenom. Já jsem taky něco málo polovil, ale... Ježiš, creeper. Oh, hej, čur, pojď se podívat, tam se tady spavnula čarotka. Já ji tam vypustím do té věže možná a bude na to defendit. Čum, ty Magorek si tam... Vyčka? Jo, sleduj, bacha, u ní, uteč. No já jdu pryč. Kámo, taky tady, jo, chceš jí releasenout jako do věže? Jo. Čarodej se tady spawnla. Pozor, hele, já jde po nich! Ale oni by si tam mohli nechat jako prostě bubáka, že jo? No nechaj jí tam, hele, hele, hází! Počkej, pojď, zadělej to za sebou. Už jsem zadělčil. Au, dostal jsem poison. No to jsem přesně čekal, že se stane, kámo. Jo, tak to je docela dobrý náš prospekt, to víš jo? Kámo, to jsme rovnou měli udělat mob trapku. Kámo, nemám jí schovat přímo za dveře, do jednoho bloku jí trapnout, a když někdo projde, tak úplně hodí poison. Můžeš to možná. Samozřejmě, dámy a pánové, ještě předtím, než tady do toho půjdem, tak budu moc rád, když napíšete taky do komentářů. Jestli vyhraje starší tým, což je samozřejmě Cukyho tým, kde je Cuky, Gamer a Bigge, a nebo tým Lobotomů, kde je Huňáč, Botman a Ogi. Čum, představa je taková, že někdo sem přijde, čum, bum, target block, zavře se to láva, tady se střelí druhý target block, bum, celá věž v píči vybouchne. Dobře, let's go. Vidíš? Hodně štěstí, pánové, máte poslední 3 minutky a útok začíná. Hodně štěstí. To popřejím štěstí. To je strašně špatný, nevím, jak se dostanou odsud pryč. To nevadí, ale oni by neměli útočit, jo? Oni by neměli útočit, jsme v pohodě. Jak to zalili celý lávou, ne? Oni? Proto voda, že jo? Proto voda. Jsou z nás krapet při posraní. Je to tak, mají strach prostě. Tak pánové, máte poslední 3 minutky na to, si něco natěžit a pak začíná útok. To je v pohodě, s tím souhlasím. Moment, začíná útok, až my budeme chtít. To je pravda, ano, my to můžeme hrát takticky, má pravdu. Dobře, pánové, dobře. Jako budete čekat, než jim dojdou zásoby, nebo? Jo, obléhání budete dělat, jo, takhle. My je vyhladovíme. Jo. Přibrace se, chlapi, já čekám to. Na mostě, jo? Kás, ale musíte mi teda hlídat jakoby... KAMO! Ogi už mít. Ogi už je mrtvej! Už zase, kamo! Ale už umřel, vyhráli jsme! Máš ještě sikalo, že mám minutu, ty debile! On má fakt... Minutu! Jo, ty vole! Ogi, ty máš takový štěstí, ty debile! Takový štěstí, že máš minutu do toho, že bys byl tak... mrtvej! Děkuju. Máš kam, poslední! Musíš mi vysvětlit, co jsi zase dělal. Kámo, spadl do toho, kam má střílet. Oši, já mám teda jako dva diamantové armory. Ale přemýšlím, že ho asi nebudem využívat při prvním útoku, ne? Že si vemu ze začátku ironovej a vemem ho při druhém útoku. No protože teď zjistíme, co se tam děje, chápeš? Takhle ty to strategizuješ, to je chytrý. Chcete pomoct? Já hledám svůj tým. Počkej, chceme pomoct. Pojď Cuky jakoby k mostu. A jo. Počkej, ty jsi viděl? A jo, no tak tam nejdu, tak ty seš Magor, ne, teď po nás střílej. Počkej, Gamři, já tam půjdu, já se obětuju. Nech to na mě. Dobře, tak bacha, ale střílej po tobě, Gamři, buď careful. Buď careful. Careful! Proč nemáme luk? Vem ty luky, dělej, naber to a zdrhej. Vejde se ti to všechno do invu? Kámo, tam jsou takový dobrý věci. Jako fakt? Jo, počkej, až vám to dám. Ty vole, už se vracím, hoši. Takže, už vám začíná samozřejmě fighting zóna, takže odteď na vás kdykoliv můžou druhý tým zaútočit. Okay. Let's go, jsem ready. Nakonec ještě jsme klukům dali ironový vybavení, zbytek alias kaloty a helmu, aby to bylo trošku víc vyrovnaný, protože jsme nevěděli, že kluci najdou tolik diamantů, kolik našli, takže jsme ještě dali jenom kalhoty a helmu ironovou, takže jsou takhle jako Botman všichni vybavení ironově. Hlavně všechny směry, chlapi, hlídat. Koukám. Ne, že sem přijde nějaký ninja, kámo. To se možná může stát tam, tyma. Jo, ty vás malo spadlo. Aha, střílíte dobře, chlapi, střílíte dobře. Jsem to říkal, dobrý. Že tam mají základnu. Úplně nahodno střílej, no, ale to nevadí. Počkej, neudělali tamhle mostu už. Kde?
Jo. Tam vpravo, jo, tam vpravo udělali most. Jo. Jo, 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 jo. Good point, good point. No, jako nejenom, že tam nedostřelem, ale fakt jako... Já to možná nevidím. To je debil. No tak to se neviděl. Okej, ty pičo. Na. Na. Kamo na. Na. Já to prcám. Hele, zabili jsme Ogiho. Dobrý. Já věděl, že mám vyčkat, já věděl, že mám vyčkat. Mám kill! Co to je? Kamo. Píči. Co se stalo? Ne, nevím, prostě nevíme. Najednou se to napsalo v chatu a je klid. Kamo, dáme Ogimu ještě jeden život, ne? Ty vole, na co jsem tady vyčkával, to byla strategie celou dobu. Vyhladověl. Vyhladověl, přesně tak. Ten enemy team se dohodl, že mu může to oživit. Jakože jsem takový krypo, že jenom mě dali. No. Já bych ti chtěl říct, že už tě oživuju po pátý, jo? Kamo, ale víš, co je na píči, že jakoby, hele, Huňáč umřel jednu a Ogi pětkrát za tu dobu. Jakože to je, vole. Ogi, jsi jedinej, kdo se může znovu zrodit. Díky, kluci. Necháme tě znovu zrodit, chlape. Díky moc. Jsem tady. Hurá. Tak ukáž, co jsme dostali, ukáž. 20 minut, je tam Horn, jeden už jsem házal Cukimo, ani o tom neví. Počkej. Fakt? A jo, já ho mám taky! A pak tam vlastně byla super věc, jsem si řekl, že vám to dám na půl. Tobě je 6, tobě je 7. Jsme dostali na sráno, veď. No, počkej, já to nemám, nevzal jsi mi to Cuky. Je to možný, návem si to hovno sám. Tak to je super, a počkej, to je všechno? Jo, to tam bylo, no. Jo, prostě jsme dostali hovno, jako já ti tak, to povím. Taková ztráta času. Tak jdeme útok už? Jo, okej, tak já si zatím odložím tu svoji komplexnější zbroj. Ano, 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 ano. Ty máš kyblík? Vím, že ty chceš taky kyblík s vodou, nebo máš? Jo, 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 já mám jenom s lávou. Dobře, na. Dík. Já jsem si lávu nebral, já věřím tobě, že ty to vyřešíš. Tak jdeme! Let's go! Bacha, oni nám to tady pak zapálí, podle mě ten most. No koukej, co to je, jak TNTčko. Gamer je v pasti. Oh, Gamer tam je, Gamer tam je! No a máme chceného blbečka. Máme chceného blbečka. Ty krásovečky. Přežil jsi to? Ne. Dobrý. Dobrý, ale mám tvoje věci, mám tvoje věci, mám tvoje věci. Jo, ano, vyšlo to. Cukimu sebral věci, ale Gamer má dva životy. Most, na mostě, jsou na mostě. Jo, super. Okay. Jeden dead. Hovno! Ty jsi odpál? Jo. Juč, hovno! Ty vole, hodně dobrý. Tak to si spálí věci. Čum, druhý den bude. Okej. Kde jsou? Já nevím, kam... Sleduj, BOOM! Ty vole, já vidím, jak to jsi, kámo! Game ready. Tohle to vyšlo, ale počkej, oni mají vodu. Asi jo. Jebe ti. Proč to opálili teď? Já nevím. Proč teď? Máš moje ty věci. Ty vole. Mám. Oni odpálili ten most, jsem pod tebou, pojď sem. Tak tohle bude těžší, než jsem čekal, ale... Já jsem to říkal, že budou mít pastičky, takže... Oni si teď hází věci. Proč to odpálili? Ale jsem rád, že Gamer je chytrej a zalil se vodou, takže mu nezmizely věci, že jo? No tak to není dobrý, že jo? My nechcem vodu, aby si spálili věci, že jo? Pocman má mít jakoby k tobě, blíž. Chceš jít, tak pojď. Kam? Jsou tam někde u té vody, jako jo? Jo, v té vodě možná někdo bude. Co tam teďka zadělávaj? Já nemám building bloky, kdyby si rozšířil trošku. Ale jo, teďka zadělal tu vodu. Tam je fakt jako, ale já ho vidím, botmana, ten tam stojí fakt na kraji. Co kdyby to někdo zkusil obejít ze strany? Jako my se tady odsaď moc nedostanem. Můžeme to leda jako hodně postupně a pomalu posouvat nahoru, no. Jo, ale my se musíme dostat i k ním, víš co, to je docela jako problém. Jakože se vystavíme na dně takhle, pomaličku. Jo, takhle, ale oni nás stejně můžou trefit nahoře, oni tam stojí dva z té strany. Já bych šel možná zprava, já napravo vidím hodně jako zajímavou cestu. Čekal jsem teda, že kluci jako využijou tady tu pas, co tady dělali asi 30 minut trošku líp. Mezi tím vyšla jako pas, kterou dělali asi tak minutu. Ale jako kluci moc nepočítali s tím, že by kluci mohli jít jakoby ze zhora. To je pravda. Teoreticky se můžou na dně vystavit, no. Zkuste se stavit, já půjdu zkusit zprava. Já se taky stavím pomaličku, nebo pokouším se. Říkám, zkuste se stavit a já půjdu zprava prostě. Jo, Cuky jde tady bokem, Cuky jde bokem, pozor! On jde na ten druhý ostrov! Je to tu! Ale už vidím, poprvé je vidím. Jo, hele. To tam všichni tři dra? Hele, oni tam víceméně jenom píkujou, no. Jako za... Dejme jim šanci asi. Jsou jo, oni se vystavujou, čum.
Ale jedno jsem trefil. Už mě zastřelili. Dobrý, o mě zatím nevědí, hoši. Já jim jdu zprava. Jo, tak běž, mě tady budeme odlákávat. A si myslíš, že tohle náš velkorysej plán, vystavit se nahoru a nebo si všimnout Cukyho? Yes, já už jsem jim skoro v zádech, já je pak zkusím poschazovat. Oni o tom vůbec neví. Oni o tom vůbec neví, že může jít jako někdo z druhého boku. Na druhou stranu, pro gamera tohle bude trošku fatálnější, že už nebude mít na enchant vůbec, jestli vůbec nějaký XPčka mají. Ale měli by mít. Ale Cuky tady dělá těžký brikuloidy. To je všude běženo, normálně. Kde je ta ovička vůbec schovaná? Nevím, tam já myslím, že zdechla. No, na tu jsem čekal, ty vole, ta mohla být dobrá ještě. To už u nás, kámo. Ne! Au. Do píče! Co tě? Pardon, já jsem neviděl Nicka. Kokote! Já myslím, že už se dostali k nám. Já jsem se lek píča. Botmanův tým je úplně mimo. Jež ale úplně. Už to staví, už to taky staví ze zádu, chlapi, hlídejte to. Dobrý, já už jsem skoro nahoře, hoši. Já taky. Už střílej po té cestě, ale. Střílej po cestě? Jo, po té, co jsem stavil. Já jdu zkusit to úplně obejít. Poté mé už teďka moc nestřílej, takže bych řekl, že se na ní možná vykašlali. Jo, oni se přesunuli na mě možná. Ok, tak počkej, jdem to co nejvíc pokročit tady, dokud se na mě vykašlali. Okay, takže já už jsem u hradu. Au, já jsem si skoro zabil na full damage. Víš, že to je, ale nikdo furt nevyužil můj enchanták. To je třeba pro mě tragédie. To byla past jak bomba, já jdu do věže. Kamo, jak by na... Ty vole, jo, staví se tady, ty píčo, jsou mě. Kde? Nebo jakože tady si postavili most už. Kámo, mluv českej, kurva, kde? Pod tu lávou věží se tady prostě dostavili, udělali most, kámo. U lávový věže? Okay. Jo, pod lávou věží. Badra, to byla past. Tam jsem měl klid, Botman, ty vole, jak jsem se ptal, jestli to tam hlídáš a ty jsi říkal, jo, ty vole. Už to nehlídám, protože byla bitka tady. Kámo, ale ty vole. Huňáče, ty seš na věži? Na lávou věži jsem, nahoře na věži. Stojíš a na lávou. Ok, jo. Dobře, tak já tam nepůjdu, já budu stranu. On je blbej úplně! Je, ale úplně. Co dělá? Jo, vidím ho. A? Vidím oba, čuměj na mě. Ty krása, oni nevědí, kde jsem. Oni mě hledají, hoši, já se teď smáli za strom. Máš dost bloku? Já jsem tady u nich. Pojď. A bacha, střílej. Už mě našli, hoši. Jo, oni šli tudy. No jasně. Jo, tamhle, dva jsou na mostě. Tam, ne, tady je jeden. Mám jednoho. No tak hádej, co se stalo, že jo? Tak to ani počkej, to zbyl ty, kámo! Kámo! Kámo, hudáči! My jsme úplně stejný kriplové! Jak jakože friendly fire! Kámo, on něco pušujou nás, pušujou nás! Pušujou nás! Kámo! Já se rozbračím! Tohle není možný! Je pod palbou! On zadil okýho hudáč! Jeden jde na mě. Bacha, lamba, tak je pospadl. Nebo spadnul, Oki spadnul, kámo, sorry. Zničíš to, já nemám krumpáč. Jsou vevnitř. Sorry, kámo. Přijď kámo. Já se omlouvám, kámo. Jenom to ani nemůžu spektejtit, což mě mrzí. Já se fakt omlouvám, kámo. To je vše. No. Já jsem... Well, Gamři, spiknem se na něj, akorát on po nás může střílet. Dobrý, střílej po mě, hoši. Slyšel jsem pistny. Jo, lávu tady pistnuli. Nemáš druhý krumpáč. Bacha, tentečka. TNTčka. Nemáš druhý krumpáč? Ty vole! Ježiš, jo. Jak jo? Pil. Já jsem jim tady vzádek, oni jsou ve věži, v pravý věži, nebo od vás v levý věži jsou. Mám jeden rozbitej. Ale tady někdo je. To jsem já, nazdar! Počkej, co zde je? Ale nikoho to nezabilo, ta pást! Nezabilo. Nikoho nezabila ta pást, ajajaj! Ajajaj, nevyšlo! Už se jim to vortí. Kurva, to není možný. To můžu nám ale návěš? Jo, proč tam byl? To jsou fakt omluvám. Panenko Mario. Ale jdu tady toho, snaží se jít přes tu věž toho tady. To není možný. Pocman, už chápeš, proč jsme skončili v týmu zrovna. Mám hit 3. Představ si, kdyby jsme byli tady, já nevím, s Davolem, kde je ten třetí? Já a Huňáč. Ne, ten se možná staví. Počkat, oni nevědějí, možná, že já jsem tady, jak shiftuju. Jo, shiftuj, ty shiftuj a půjdeš jim z druhé strany, než my s Gamerem. Au, ty krása, malý mě zabil. Nemáš druhý krumpač, Cuky, náhodou? Počkej, nemám, já se musím schovat, já nemám hápka. A on se Cuky ten Ogi se zabil? Já Cuky dostal hned insta. Au, já mám fakt málo, já mám 1,5 srdíčka, jo, Ogi spadnul, on čel na mě a spadnul. Zas, já jsem to nějak nevnímal, my jsme byli soustředěný na to, aby jsme se tam dostali. On čel po mně a spadnul dolů. Stavím se pomalu nahoru k ním.
Já mám, ale ono to trvá. Zvědavej, ty vole, že tady mají jako jednu past. Jednu jedinou past. A ta je... Airstrike. Okay. Proč se tady shiftuje a vlede nahoru? Všechno se tady posralo, všechno. Ty píčo, chodu. Nestresujme. Oni jsou v té druhé věži. Víte o nich, jo? Nemám vám... U mě. Jsem u Botmana. No, on je zadil dolů. A já jsem to přežil nějakým způsobem, zázrakem. Nice, pěkně. Ty vole. Waterbucketnul si to? Ne, ale přežil jsem je na srdíčka. Je tamhle nad tebou, Gamery, je nad tebou. Ty vole, já se musím vyhýlovat, pánové, to bylo hodně těsný. Gamery pod vám, Gamery přímo pod mostem. V té věži je už. Přímo pod mostem. To ná. Tady běží do hlavní. Jo, staví se k vám, jo? Jo, já vidím. A? Gamer padá? Gamer dostal? Gamer dostal teď hodně velký. Gamer teď dostal hodně velký hity. Podle mě neví, kde jsem zůstal, ale já nemám moc hápek, to je moje nevýhoda velká. Já vidím huňáče. Tak to je v pohodě, ten nic neudělá. No pojď. Au, udělá. Můžu mi rozkopat ten hrad? Můžu. Sám si zdal povolení. Jo. Hoď mi kombi, baby. Ale počkej, staví se tady u nás, u mě. Kde se staví? Kde? Je ve mně třička. Ty vole. Mám hit? Ty. Kluci, kdybyste věděli, kluci. Jste v píči. Ne, dáte to, je to safe. A je tam i botman, oni po mně, macha mají tam pisny, já tam vidím pisny, tam mají postavený. Proč já do ní nevěděl, jsem tady z boku. Huňáč je tady. A teďka přebíhá, jo, on míří asi. Oni jdou po mně, oni jdou po mně. Otsman, je to dobrý nápad, no, jo, přesně. Dead? Hovno! Po mně! Po mně taky! Mě zastřelil? Ne. Au. Já rozdala z obou stran. On mi strašně dal, tak počká, se dovzít ty své lepší věci rovnou. Yes. Jo, dobře, výborně! On nemá kam utíct. Jo, Big je mrtvej! Botman druhý kill! To znamená, že Big a Gamer oba dva po dvou hápkách. Chlape, já nevím, kudy se tam dostat, oni mě hrozně šikanujou. Cuky dostává, cuky. MLG Bucky, Dominik, cukr. Já nemám lávu, dej mi lávu. Instantně, kámo, je to dva bloky pod váma, spalte to. Jako cuky má jedno, jo, ti říkám. To je jedno, yes. Gamer má taky jedno, co myslím. Huňáč, trefuje! Huňáč, MLG Bucky také! Neuvěřitelný souboj, dva kamarádi v díře! Čekej, střílej, dělej. Střílej, dělej. Hulíš to? Jo. Boom! Ty vole, jak tam lítají, jo? Jo, to je ono, poslouchej jim to! Tady mi to nechať, můžu jít pryč. Yes. TNTčka, kámo. Au. Přežil jsi to? Jo. Já taky, dobrý. Oni tam dropujou další a jdu pryč. Já zdrhám, viď. Tamhle mají díru. Nice, tady je dobrá díra. Tak tohle je one man show. Klasicky, kámo. Jedna proti třem. Hlídej tu věž, huňáči, ty hlídej. Snažím se. Hlídej všechno. Jeden už je u nás, to. Není, já ho vidím. Není. A kde mají ty bloky, v té věži nebo jinde? Myslím, že v té věži, ne, proto ty tak hlídaj. A nebo to možná může být i v té druhé, se tam můžeme jít podívat. Proto je to tak zalitý lávou. To je velký pravda. A počkej, jeden je u lávový. Vidím. Já si myslím, že jste teď budou stahovat kvůli těm Bigeho věcem. Ty pičo, jak jsem ho hitl. Dva jsou ulávový. Staví se tam nahoru. Já jsem se trepl. Gamer dole. Nice. Není ještě na nějakým dobrým místě. Oni přebíhají tam a zpátky, jako my. Hele, Bigge dobíhá potom. A pozor, všímá si ho hned, Botman. Nejlepší hráč na serveru, Bouty. Kámo, Bigge běží a má dobrý věci. Kámo, když zautočíme, každý na jednou věž, tak se nemůžou na vás soustředit. Já se zkouším dostávat zpátky a vidí mě, střílej po mně. Dobrý, my jdem s Gamerem. Tak já bych řekl, že jsem tady trochu odvrátil jejich pozornost na chvíli. Pacha, z druhé strany, hej, běž ty naši hlavní věže. Možná počítali s tou smrtí, no. A že běž si jako... naši hlavní věže. Ty už nevidíš? Staví se tam, pozor, na tý naši hlavní věže, jo? Chceme, jo? Nebo chceš viděl pomoct? Viděl jsem, pomoc. Posílám airstrike, mám píči. Ty krávo, ještě, pár bloků. Jo! Dobrý, au. Já jsem skoro nahoře, kámo, v té věži. Dobrý, to je dobrý. Já jsem ho nabíděl na sebe, Botmana, toho lepšího takzvaně. Není to lehký se tam dostat, není to lehký. Pod náma jsou pecky bomby. Tam ale doufám, že nemají to gápeček. Pojď se mnou rychle nahoru. Okej. Okay. Bacha. Bacha, zabijte takhle. Já skáču. Jo, vy mluvíte na sebe, ne na mě. Cuky další. Cuky další. Vychází. To jo. Já jsem tyhle, to už jsem mu tak tolikrát najedl. Uji! Dobrý.
Co ke máš geblik s vodou navíc? No, já nemám v téhle druhý věži nic nemají, tak já přeběhnu do té její. Zkus je tam zbít. Bacha TNTčka. A gamer už je nahoře, gamer už je na věži. Co fakt? Už jim jde dozad, ano. On je vůbec ale neví. Hlídej to, jo. Observer, hlídej. No ty píčo, jsem ho spadlo, ty kokot. Za náma, pomoc. Ty píčo, běži. Tady je u mě na straně jeden. Kde na straně? Zadek. Zapalo mě. Hovno. Jsem píči. Dead, je dead. Já jsem píči, ale. Ne. Dobrý, to vyleze, ne, to vyleze. Ne, on mě uto, ale hoří, kámo, já si tam vylil lávu. Yes. Yes, dobře, nice. Game Jay, pěkně. Pěkně, Game Jay. Oni vůbec o něm neví, jo, dostává. Ty vole, ahoj. Huňáč je úhoř. Huňáč možná, že uhoří. Gamer umřel. Gamer sice umřel, takže má poslední hápko. To mě dobře zapálo, kurva. To jsme si taky měli vzít do píče na tu lávu, já jsem na to úplně zapomněl, že ne, jsem to já měl, ale tam nám hrozně chyběla ta láva, kámo. Bacha, TNTčka další. Jde po mě. Ne, já se stoupím přímo na to TNTčko. Ó, výborný, Tsuki umřel! Ty kráso. Tsuki umřel, gamer jeden život, Bike dva životy a Tsuki taky dva životy. Já jsem tady v té věži, tak já nevím, jestli se tady mám zatím. Já nevím, Botman o mě neví, tak já tady pokempím chvilku. Já už mám poslední život, že můžu, když já mám ještě dva, no. Tsuki je dead, jo, už jenom Biggieho tady mám někde schovanýho. Je ten bastard třetí? Koho označuješ za třetího bastarda? Biggieho. Jo. Máme zase gamer. A kdo umřel? Hunáč. Hunáč jenom z nich umřel? Toho jsem takzvaně upálil. To je dobře. Já jsem mu nejdřív trošku nařezal. A Gamer už se staví nahoru a Botman vůbec nejmeví, vůbec! Já do té věže tu, jo, do té druhé, jak jsem šel jmenovat. Počkáte, já tady vyčkávám na místě, možná on to tady zalil lávou úplně celou tu věž, nebo ne celou, ale... A máš vodu? Část. My nemáme nikdo vodu, že? Botman o něm ví. Botman o něm ví, ukáž Gamer, co tady dělá. Botman o něm ví. Ale Gamer jde úplně stejnou taktikou, výbornou taktikou. Tam je Botman, já jsem nahoře a ono mě neví, kámo. Já tady taky shiftuju celou dobu. Tak Gamesy tam vlítne a... Kámo, bum! Kokote, jsem dead? Neví vůbec! Bum a spadnul dolů úplně. Nice. Je dole, kámo. Nice a ber bok, jestli tam jsou. Tak počkej, já jdu na ně z boku. Yes, je po něm. Nice. Mám jedno. Ale je v kopwebu! Je v kopwebu a potom je mrtvej! Kámo! Já jsem tebe už o tom viděl. Ale já nechápu, jak jsi to savenul tou pavučinou, stejně to bylo úplně insane. To bylo hýčo. Já měl jeden život, já jsem po něm suicidovsky skočil. Ale ne! Takže vítězný tým Gamer, Tsuki a Bigge, teda kluci obránci posrali co mohli. Ale gratulace teda vítězům. Ultimátním hráčem se stávají Gamer, Biggie a Tsuki. A příště, pokud tady dáte 10 dislikeů, tak si otočíme strany. Chlapi, ty vole, můžete, ale kámo, oni posrali všechno, co mohli, jako. Nebudeme se o tom bavit. Vy jste se tam stavili vedle a Huňáč od ním začali stresovat. A normálně, že Huňáč zabil Ogiho. Já vím, my víme. On prostě střelil do zadku. Já jsem dostal ťafku, ale letěl jsem. Já jsem jako prosím. A já jsem říkal, Ogi mě viděl, chtěl po mně skočit, ty vole, a zemřel, a ono nic. Ne, já jsem omlouvám. Počkej, že jsme vyhráli? A jo, vy jste vyhráli, ale jako že sorry, ty vole, ale jako je vidět, no, že jste u toho přemýšleli hele, trochu. Diamondy ještě nikdo nevzal, takže jsme víceméně vyhráli, jakoby, zatím. No, můžeme jste všichni. Vy jste si z toho vykračili armor, best. No, okay. Měli jsme, ty vole. Spálil v hlavě, samozřejmě. Chlapi, ale hrozně mrzí, jste našli ty vole, jakoby enchanták, teda no. Jo, jsme nenašli, no. Já jsem jako počkej, oni nebo my? Oba dva týmy jste mohli najít enchanták. Já jsem teď na začátku říkal u vašeho týmu, že nemůžete na jejich ostrov. A za náma byl celý další ostrov, kde byl enchant table. Jo, takhle. No tak to mě třeba ani nenapadlo. Říkám, že jsou tady dva ostrovy a vy nemůžete na jeden, na jejich začínající ostrov, jsem říkal. Dámy a pánové, děkuju mnohokrát, že zhlídli tady to videjko, pokud se vám video líbilo, určitě dejte lajky, komenty, a to moc rád. Vše důležité najdete v popisku, jakou mi merch, budu myslet, si ho pořídíte. Za huku samozřejmě bude nový vánoční merch, takže buďte na to ready. A nebo tam taky v popisku máte naše hackery.
Budoucna si boříte, který máte samozřejmě na Levno Shopu, kde můžete společně koupit i s něčím jiným, protože Levno Shop je náš sponzor našeho houseu. Takže budoucna si něco koupíte. A nebo tam taky máte Instagram, dejte mi to follow. A se tím krásně. Ahoj!